Takže dobrý den, tady Michal Křenek a chystáme pád laviny, jo? Tak uvidíme, co z toho bude. To je taková lavinka, jo? Lavinka pěkná. Tak uvidíme, jestli nám to všechno žuchne. Takže jenom kousek. Ah! Podařilo se. Miluju tuhle energii prostě sněhu, ledu. A přijete někdy a ještětku na chatu, je to bomba tady v létě, mějte se fajn. Zdraví ještět Ber.